Život z jednoho hlediska je dlouhý, z druhého hlediska je krátký. Zabýváme se mnoha věcmi, některé jsou, máme pocit, že jsou super důležité, ale když se díváme potom na ten život jako celek, tak nejdůležitější je, abychom dělali to, co máme dělat, aby to bylo v souladu s naší intuicí, aby to bylo etické, aby to dávalo smysl a abychom naplnili ten vyšší smysl našeho života. Naplněná vize vlastně souvisí s tím naplněným životem. Jakmile člověk jednou prostě poslouchá ten vnitřní hlas, tu svoji intuici, tak vlastně ho to vede a nemusí nad tím přemýšlet, jestli je to nebo není naplněné, protože ví, že vždycky v tom daném čase dělá ty správné věci.